Anima/Amina. Jsem si téměř jistý, že si dobrý Carl Gustav Jung popletl písmena, když objevil a pojmenoval svůj princip vnitřní ženy animy. Nastojte. Hádají-li se spolu dospělý muž a dospělá žena, vlastně proti sobě stojí jejich vnitřní 14-letá holka u muže a vnitřní 12-letý kluk u ženy. Tvrdí to odborník na jungiánskou psychoanalýzu Pierre Lachaise. Hádá se spolu tedy neslučitelně nesourodý pár, který má spolu často další holky a kluky, ale to teď nechám být. Priority 14-leté dívky a 12-letého chlapce nemohou být odlišnější. Jako 40-letý muž nemám osobně nejmenší zájem na tom, aby mé nevědomí ovládly zájmy 14-leté princezničky. A přesto jsem alkoholik od té doby, co jsem ve druhém ročníku konzervatoře čichl k pivu. Vždycky jsem pil víc a co nejvíc, abych se podíval, co dalšího je tam dál. Anima muže rozpouští zevnitř. Rozpustilost, zhýčkanost a tvrdohlavost, tak vypadá moje anima. Nechci se s ní potkávat, nechci s ní mluvit. Její moto je, já to prostě chci a basta. Podle Junga s ní lze úspěšně bojovat pouze nejsilnější mužskou zbraní, kterou je rozum. Ženskou zbraní pro utkání se s animem je naopak cit, ženská láska. Anima a animus nejsou naši přátelé. Není to vnitřní bohyně nebo vnitřní bůh, naše tvořivost nebo naše nespoutanost. Nejsou to ani naši spojenci, pokud jste přes šamanismus nebo Carlose Castanedu. A proč to celé říkám? Po tomhle zjištění mi zmizela touha po smrti. Po větším než velké množství alkoholu v krvi, po vystřelení se do vesmíru i po sebepoškozování. S animou nemůžu dělat víc, než o ní vědět, a milosrdně jí típnout pokaždé, když začne ječet. Ne, že by se mi to dařilo stoprocentně, ale samotné mé vědomí, že tu je, znamená pro mě větší než poloviční vítězství. Poločas integrace animy a co se nedovíte v protialkoholní léčebně. Užívání psychoaktivních látek poskytuje animě maskování. Čím delší je doba užívání, tím méně je anima vidět. Ona je přitom ten důvod, proč pijete nebo si pícháte drogy. A nakonec se i takový pijan chlapák, jakým byl třeba Hemingway, raději nakonec zastřelí. Když užíváte psychoaktivní látky, zažíváte extrémní euforie a nezměrné propady. Máte s tím spoustu starostí, protože nevládnete svým tělem a ke konci si přejete zemřít. Kdyby vám někdo řekl, že máte problém s vaší vnitřní ženou, která chce stále víc, vysmáli byste se mu. Ale pokud se vám alespoň na čas podaří vysadit a připustit si, že takhle nemůžete existovat, nejspíš začnete pátrat po příčině. Jak to, že někomu to nic nedělá a někdo si naopak vytvoří závislost. Včas nezvládnutá anima vytváří závislost na čemkoliv, říká odborník na jungiánskou psychoanalýzu Pierre Lachaise. Ale každý člověk má odlišný poločas integrace animy, jak jsem to nazval já. Jsou na světě lidé, kteří by při zmínce o animě nechali u docenta Chocholouška hospitalizovat samotného C.G. Junga. V protialkoholních léčebnách vám dají čas zastavit se. V chráněném prostředí strávíte zhruba 3 měsíce, kdy odvyknete tomu nejhoršímu. Dáte se tam dohromady a když máte štěstí, uvidíte, že máte problém. Když neuvidíte, tak se do léčebny vrátíte. Ale s největší pravděpodobností se vrátíte i tak. Úspěšnost ústavní protialkoholní léčby je u nás prý 6%. Já byl zpátky za 8 let. Někomu na to stačí 3 týdny. Dnes to díky pořadníkům a čekacím lhůtám trvá minimálně měsíc. Mají plno. Tehdy jsem byl v Bohnicích.
u pana primáře Nešpora. A byl to zážitek. Ten drobný legrační muž požíval přirozené autority s takovou mírou, že i nejtvrdší rokeři toho času v pantoflích a teplákách červenajíce se klopili před ním hlavy. Součástí léčby tehdy byly skupinové terapie, arteterapie, yoga, tu vedl samotný Nešpor, samořídící programy, tam jste mohli přednést přednášku na vámi zvolené téma, anonymní alkoholici, doléčovací návštěvy propuštěných abstinentů, ranní rozcvičky, mytí záchodů, služba v kuchyni a tak dál. Mohli jste požádat i o individuální konzultaci a k dispozici byl i sociální pracovník pro ty, kdo se octli v dluzích, bez domova, bez práce, bez přátel. Je zkrátka fascinující, co všechno Anima dokáže. Po 3 měsících vás pustí. Nacházíte se vysoko nad problémem, tak vysoko, že je vám jasné, že nad ním vůbec nejste, že teď to teprve začne. Ale víte už, že na to nejste sami a jste vybaveni určitými nástroji pro zvládání bažení, například abstinovat den po dni. Dneska to ještě vydržím a zítra se teprve uvidí. Semafor. Včas rozpoznám a zastavím návykový jednání. Na červenou rozpoznám hrozbu, na žlutou se zastavím, na zelenou začnu konat pozitivně, jako abstinent. Návštěvy setkání anonymních alkoholiků, vedení deníku, ten si vedete už v léčebně a denně předkládáte k přečtení terapeutům. Nebo se svěříte kámošovi. Také velmi zábavný a téměř denně aktualizovaný web samotného primáře Nešpora pro zvládání abstinence. Ke stažení jsou tam i jeho vlastní řízené meditace, z nichž ke 4 z nich jsem kdysi udělal i hudbu. Možná je to někde k dohledání. Tohle všechno jsem dodržoval celých dlouhých 8 let a pak jsem do toho spadl znovu. Bylo to v létě, bylo krásně. Měl jsem dobrou práci, krásnou chytrou ženu a nový dům. Chtěl jsem ten krásný čas udělat ještě krásnějším a dal jsem si pivo. Po půl roce jsem byl na alkoholickém kopci zhruba tam, kam jsem se předtím svědomitě propíjel 10 let, po kterých následovala první léčba. Ten druhý pobyt v Bohnicích jsem ukončil sám po 2 týdnech. Jako recidivistu, pane bože, by mě čekalo přeložení do pavilonu 33 mezi nenapravitelné alkoholiky, pane bože, narkomany a kriminálníky. Z toho jsem měl vítr, i když to vlastně všechno byly chlapy jako já. Následovala abstinence trvající nějaké 3-4 roky. Mezitím byla cesta z města a cesta zpátky do města, zrecidivoval jsem znovu. To už byly děti na světě, takže jestli to doteď byla jen mladická nespoutanost, tentokrát už to bylo o nesranda. Práce, žena, děti versus chlast, nic na světě nejde míň k sobě. Pokusů přestat pít byly 10 během let. Nakonec jsem manželce odevzdal platební kartu a nějak jsem přestal. Prostě už nebylo za co. V té chvíli se přede mnou objevilo prázdno, jenž bylo tím nejstrašnějším, co vůbec mohlo být. A to byl můj poločas integrace Animy. Teprve tehdy jsem se začal opravdu zajímat o skutečné příčiny vzniku závislosti. Principy vnitřní ženy a muže jsem byl nucen začít zkoumat po 10 letech manželství, kdy pominula nejen prvotní zamilovanost, ale i děti povyrostly a začalo mi stárnout tělo. Přesto naše mužsko-ženská argumentace při vedení sporů zůstávala podezřele jednotvárná. Chtělo to čas. Všechno chce čas. A nebojte, všechno dobře dopadne. Skutečné nevědomé příčiny závislosti. Má žena žijící s abstinujícím alkoholikem našla za výlohou v knihkupectví knihu Zápisník alkoholičky. A následně shlédla i videorozhovor s autorkou knihy.
Autorčiny důvody vzniku závislosti na alkoholu a její informace o vzrůstajícím problému nás přivedly k vyčerpávající diskuzi, ze které vyplynul požadavek směrem ke mně, abych se pokusil zpracovat důvody vzniku závislosti z pohledu člověka, který bezvýsledně prošel dvojím ústavním léčením. Totiž o opravdových důvodech vzniku závislosti jsem se tehdy nedověděl nikde, až v knihách C.G. Junga. Skutečné, rozuměj nevědomé motivy a příčiny vzniku závislostí tkví v touze po smyslu života a nalezení svého místa v lidském společenství. Neboť, jak říká Carl Gustav Jung, nelze žít život beze smyslu. Po dosažení zhruba poloviny života stává se tahle touha vědomou a čím spíš nedochází svého naplnění, tím silněji přebírá svou kompenzační roli nevědomí nebo hlas duše, volající po splynutí se soucnem, nicotou, všehomírem nebo Bohem. Není-li naplněna ani tato touha, dochází k fatálním životním situacím, jimiž je například sebevražda či její odlehčenější, pomalejší verze alkoholismus. Ten se u nás léčí v protialkoholních léčebnách, kde klient v chráněném prostředí během cirka 3měsíčního pobytu nalezne jiný model chování a jeho mozek i tělo snáze přivyknou novému životnímu stylu bez alkoholu. Jsou mu poskytnuty tzv. Techniky zvládání bažení, jenž mají bohužel omezenou dobu fungování, protože žádná vědomá vůle nenahradí životní put natrvalo. Opět Carl Gustav Jung. Ústavní léčbou, jejíž součástí je i rekapitulace dosavadního života, je klient do jisté míry otřesen a následně pak vrácen násilně do života k povinnostem a k pokračujícímu zotročování mysli i těla, které nazýváme existencí, protože představa konce, smrti a zániku je pro většinu lidí příliš děsivá. Volání duše po splynutí s všehomírem je opět vytěsněno a znovu nahrazeno pochybnou lidskou vůlí. Hlas duše nebo volání Boha nicméně umlčet nelze, což vidíme na historických příkladech Františka z Assisi, Ježíše anebo zmizelého kytaristy z Manic Street Preachers. Ať přemýšlím, jak přemýšlím, systematický alkoholismus a jeho dvě silné recidivy v průběhu cirka 15 let spustilo u mě nadevší pochybnost mé nevědomí. Vzpomínám si totiž na tři klíčové okamžiky, kdy jsem sáhl po alkoholu. Pokaždé byl jasný, krásný letní den a v životě se mi dostávalo na vědomé úrovni absolutně všeho. Bylo mi tak lehce a zároveň jsem se cítil tolik pevný v základech, že jsem se to rozhodl oslavit. Oslavit život a celé své bytí. Jedním dvěma pivy se pokaždé odstartovala cesta do pekel, kterou jsem neplánoval a která byla s každou recidivou rychlejší a zběsilejší. Démoni začali vylézat, ovšem teprve když jsem svištěl po šikmé ploše. V onom prvotním popudu oslavit život bylo, jak říkám, čiré štěstí. Nedávno jsem četl v jedné dětské pohádce, že tam, kde se slaví, dřímá pod stolem temnota. Tedy princip kompenzující funkce nevědomí přímo v lidové moudrosti. A tohle mi došlo až po letech. V dobách mezi recidivami jsem měl tendenci společně s terapeuty v bohnické protialkoholní léčebně pátrat po traumatech a náročných životních situacích. Těmi mohly být například medikalizované a předčasně vyvolávané porody v 70. letech reálného socialismu, plus tehdejší školský systém a výchova, to celé umocněno všudy přítomnou, temnou a plíživou totalitou. Význam fungování nevědomí je pro nás zatím nedozírný. Civilizovaný svět je ve fázi obluzení instagramovou grafikou dokonalého žití. Na vyšší úrovni je to evropský blahobyt a princip solidarity. Z naší odvrácené strany se na nás ale dívají oči lidí žijící z $1 na den
a ironicky se šklebí amorální političtí vůdci náš stín, který odmítáme spatřit. Díky, mějte se, Honza Skalák.